Pro tebe, Kubičku. A už jede. Pojď, Iláčku. Já si tě vezmu. Kubičku. Marťo, co to je? Je to autobus? Autobus. Kubo, pojď sem. Jakube, Pojď za zábradlí, pojď. můžeš za zábradlí, prosím tě, Kubičku? Děkuju. A stůj, Kubičku. Busík, ano, busík jede. A jde pro Martina busík? A už je tady. Kubo, On neví, co má říct. všechny peníze. A drží je pevně. Kubo, Jo? počkáš, táta půjde s tebou. Kubičku. Tak a řekni všichni, že jdeme nahoru. My jdeme všichni nahoru. Kolik to bude? 2 dospělí a tady ty 2 děti. No, děti neplatí, jo. Tak my 2 dospělí jenom. To máte moc. My jsme nevěděli kolik. Ne, chlape? Vem si to. Tak a lísteček. Ještě, vydrž. Tak, řekni děkuju. Děkujem. Pojď tady. Tam nevím vlastně, jestli můžem. Kubičku, pojď se mnou, prosím tě. Kubičku, pojď za mnou. To jsem měl spíš z druhé strany. Víš, jako, abys viděl. Pojď, maminka si tě vezme, abys viděl. Ale, jo. Ano, Martin nechce dívat. A co chceš vidět? Tak si vem lístek a uvidíš. Klekni si, prosím tě. A hlavně na to nešlapej špinavýma botama, ano? Počkej. Ne, dej to tato, pojď sem, dej mi ty penízky. Drž si. Tata si to natáčí na kameru, víš? Byla, drž se. Nahoru, Na kopec. na kopec. Se jdeme podívat, víš? Drž se, prosím tě, Ahoj. hlavně nežuchneš. Jo. Co je? Do toho. Jo. Do kopce. Ne. Martine, žádná penízka. Jak se držíš? Koukej, co kouká, nechceš? Tak dobře, tak já si držím. Tady se drž. A budeš velký bourák. Jo? Budeš velký bourák. Drž se. Ne. Žádný mami, tady nemůžeš lítat. Tady, natáčí si to na mobil, na kameru, Kubičku. Nikam nejde, neboj se.